O Lesné se říká, že kdo se tu jednou zabydlí, zůstane tu už na pořád. Stojí na jižním svahu městské části Brno-Sever. Tak skvělé dílo bylo započato v 60. letech a šlo o dokonalou symfonii domů, přírody a lidí. Vítám vás v Brně, v městské části Lesná. V nabídce mám pro vás slunný byt o dispozici 2+1, který je sice v původním stavu, ale pro vás to má výhodu, že si ho můžete zrekonstruovat přesně podle vašich představ. Přímo u domu se nachází lesopark Čertova Rokle, kam můžete zajít na procházku. Nebo si zde vaše děti mohou například postavit bunkr, stejně jako to dělali generace dětí před nimi. Sídliště je plné zeleně, poklidné, s dostatkem obchodů, škol i sportovišť, opravených hřišť pro děti a perfektní dostupností do centra. Tramvají nebo autobusem jste za 20 minut ve středu města. Také si už dovedete představit, že by zde mohl být váš útulný domov, ve kterém si každý den budete moci těšit pohledem na centrum Brna? Ozvěte se mi a domluvte si prohlídku. Váš realitní makléř Petr Hladký.